Tak jenom pokračujeme v tom videu. Tady je vidět, že nejsem schopný ten závod nikde smazat. Můžu pouze potvrdit přílet a vytisknout. Takže potvrdím přílety zeleným. Jo, potvrď přílety pro tento závod. OK, a teď tisknu. Print failed error, nemám zase, potvrzuju, nemám napojenou tiskárnu do matky. Takže OK. A teď už můžu ten závod, teď můžu ten závod uzavřít. A můžu ten závod, v podstatě můžu zase tisknout, pokud ho nesmažu, můžu ještě pořád si tisknout třeba další dvě kopie. Jasný, ale když ten závod smažu, tak je to finito. Takže vlastně tenhle ten bod, který tam předtím byl, to znamená, že EKS umožňuje mazání závodu, že byl vyhotoven viditelového listu, vlastně odpadává. Konstatování holu při hodinou zadaného startu, to jsem taky ukázal, to bylo v předchozím videu, v předchozí části. Při nasazování nemusí být zadán čas startu závodu, může, byť je to analogické, ale může, ale nemusí. A čeština ve výtiscích jsem vlastně ukazoval na začátku. Takže děkuji za pozornost a neváhejte mne kdykoliv kontaktovat.